Milí Třebičané, víte o nějakém místě v Třebiči nebo přímo v okolí vašeho bydliště, které by si zasloužilo vylepšit? Nyní máte šanci, protože do 30. června přijímáme nápady na projekty do participativního rozpočtu na příští rok. Například v Podsoucově vzniklo krásné zastínění dětského hřiště, které jsme realizovali z participativního rozpočtu v letošním roce. Pokud máte nějaký podobný nápad, tak neváhejte, podívejte se na webovou stránku www.třebič.cz/rozpočet, kde najdete veškeré podrobné informace k participativnímu rozpočtu, včetně formuláře na podání nápadu. Těšíme se na ně do 30. června.